UN Squadron je hra na hrací automaty. Já tam mám nahráno 80 630 bodů, ale vůbec nevím, co to je. Jenom si tak typuju, že to bude letadlovka. Tak jsem zvědavý, jestli se schválně překonám. Moment, ještě to musím spustit znova, protože jsem si tady nezapnul správný obraz. Tak teď. Tak. A ještě bych potřeboval tady přeházet pár oken. Takhle. A ještě tohle okno pryč a teď už je to tak, jak to má být. Mám tam celý obraz, jo, dokonce. Zvláštní. Tak dobře. Tak jdu na to. No jo, vypadá to letadlovkácky. Nechám si první raketu. Ono je to zase letadlo, tak dobře, tak první letadlo. Mise první. Cílem je multiraketovej odpalovač. Aha, takže to bude něco komplikovanější. Já si tady můžu něco nakoupit, kde mám prachy. 3000 mám. Tak si koupím tady toto nejvíc, ne? A to. Jo, mám to ze strany. Já čekal, že to bude z dola nahoru. No, to vypadá jako silkworm. Stačí držet. Nestačí. Ono stačí držet, že to střílí chvíli samo, ale pak to přestane. Takže to je na prd. Takže musím mačkat furt stejně. A druhý tlačítko dělá co? Speciální tady ten rozstřel. A tam mám nekonečno, nebo kolik? Ne, mám 36 těch rozstřelů. A proč to nestřílí furt, sakra? Tady to je úplně, že je dobrý, že když držím, tak to střílí samo, ale po chvíli to přestane, musím znova pustit a zase držet. A to je na nic. Au. No. A to už jsem ubosil, nebo co? Co to má znamenat? No, vypadá, že by bylo tam má něco žlutýho, ne? Au. Tam má něco modrýho. Už to není modrý, už je to fialový. Nebo červený teďka už. A už je po mně. A tak to byl docela rychlej level teda. Si tady ještě rozsvítím. No, nejvíc mě v tom teda otravuje to, že musím... Nebo nemusím mačkat, jak říkám. Můžu držet, pustit, držet, pustit, držet. Tím pádem ono to střílí nejrychlejiš, ale na prd, že to přestává. Takže pak asi se na to úplně vykašlu a budu prostě jenom mačkat. Ani nevím, kolik jsem nahrál. Tak. Asi zase koupím asi tohle to nejdražší, když bych potom ušetřil na něco tamhle dole, vidím nějaký věci. A to neušetřím. Použiju tohle a hotovo. Takže budu jenom střílet. No, budu se spoléhat na nějaké automatické střílení. Něco dnes, něco zeleného, já nic nemám. Vidím speciálku. Něco modrýho. No, pořád mi přijde, že nic nemám. No, vlastně tanky útočí ze zadu. Nejhorší věc, co může být. Vlastně něco modrýho, ale... A už mám větší střely trošku. Ale tyhle mi něco dají. Zelenou. Nevím, co je zelená. Možná rozstřelovací střely, ty mají zelený čísla. Tak teďka musím se tady tomu vyhnout a prostě to tady rozsekat na hadry. Akorát, že vždycky, když letí v prostředku ta raketa, tak bych měl uhnout. A hned potom letí zase mimo. Au, to už jsem viděl, že stejně neuhnul, protože on byl moc blízko, no ale po mně. Tak teďka mi to šlo hůř a přitom jsem se snažil. Jak je tohle to možné? Jak to, že jsem předtím žil tří díl? To přece nedává logiku. To já už vím, čím to je. To je tím, že jsem si vzal tohleto letadlo. Asi vemu jiný.
Tohle je moc rychlý totiž, takže já se mu tohle, to bude určitě pomalejší. A hele, má nějakou speciálku jinou, kukulatou. A rovnou má větší střely. A já bych potřeboval nějaký rozpršovací střely, a ne takovýhle hubený. Co vejte modrýho. Tanky tady blbnou, no, to bylo taky dobrý. Asi musím víc používat tady ty speciálky. Ty power-upy taky by mě zajímalo, jestli když je tam chvíli nechám, tak jestli se změní. Počkat, tady je zelený. Nebyl před chvílí náhodou jiný. Asi ne. A co když já takhle uhnu nahoru, bude střílet nahoru, že jo? Jo. A to dělíčko, co tady střílí ty malé rakety, to můžu zničit, jsem zničil. To on střílí nějak strašně rychle, co to blbne. A když budu tady, tak co? To dělíčko je tam už zase. No to jenom vypadalo, že tam nebylo. Nezabíjej mě, sakra, já tě takhle ugriluju. A co ho ugriloval? Na konec levelu doufám. No, opět jednoduchý. Kolik mám bodů? Mise 2. Cílem je neviditelný z... bombardér. $22,000 máme, jo. Takže to mám nahrát ještě víc jak 80. No a tady si můžu koupit něco novýho. Za 15,000 rakety. Ale já si je nekoupím. Asi chci koupit tady něco. Za 15,000 tohle je asi nějaká jeho větší životnost. Tak si ji koupím. Uvidíme, jestli mi to k něčemu bude. A druhým tlačítkem nedělám nic, takže o to mám teďka jednodušší. No jasně, zase zezadu nepřátelé, to je nejhorší. Jaj, jedna střela tam mě trefí, paráda. A kdo tohle to vymyslel, ty útoky zezadu, sakra? Už mám větší střely, ale furt mám takový v tom chumlu, já bych potřeboval rozptyl pořádnej. No, to je hra pospátku prostě. No, něco velkýho. To asi nebude ještě boss, ne? No, to bych taky řekl, že ne. No, už by si mohl chcípnout, tak. Červený, ty mi dají nějaký bonus. Červený, dejte to sem, modrý bonus, teďka tyhle jsou různě namíchaný, zelený. Se nedá tohleto. Člověk nesmí už ani nikam letět, protože všude vylítávají zezadu. Navíc se musí pohybovat, protože když vyletějí zezadu, tak ještě vystřelejí na mě hned, takže musím jít vepředu. Teď mi přijde, že jsem nějaký pořád moc rychlej. No jasně, vylítne a hned po mě vystřelí. Kdo tohle to programoval, to mi řekněte. Kolik mám? 46. To jsem nahrál dvojnásobek, jo. No a už jsem byl v bose. A jaký mouchy tam pouští. Bomby na vrtulích. Musím si vzít to poslední letadlo, to bude nejlepší. Tohle, to bude jasně nejpomalejší. Ale nevím teda, co v tom druhém levelu, když tam všichni jezdí zezadu. Vemu si toto. Ne, hele, on střílí dolů. Sice nějak neúčinně. Ale to méně střílí do strany, no. To bude asi... ta hlavní nevýhoda. No,
musíte někde aktivovat ty power-upy. Já to furt sbírám a furt mě to... Počkat. Nějaký ten power-up bude určitě rychlost. A ten já nechci. Modré jsou střely dopředu. Dobře. Zelený, nevím, co je. Jo, to je možná doplnění těch speciálek. Se teď se nedozvím, když jsem tady u bose. Jak to? Mě to nehází speciálky. Mě to házovojí tyhle ty a nakropit. No pokropit speciálkama a je to. No tak tady to už je jednoduchý. Vlastně jednoduchý, ale teďka to bude horší, protože tady ty útoky, přes celý level pořád útoky ze zadu. Tak to je peklo. A teď jsem si ještě ke všemu koupil nějaký rakety, no. Pojďte, ano, tohleto, dopředu. To je hezký, že mám zbraň dopředu, ale tady budou všichni útočit ze zadu. Tyhle ty jsou ještě hodný, jsou červený. Tyhle už jsou blbý. A musím být prostě tady v prostředku, abych měl trošku šanci, protože oni vystřelejí okamžitě jinak. Ano, že oni to jsou naváděčky dokonce, ta speciálka. Vypadá, že oni střílejí tyhle ty letadla, jakmile přeletějí přes země. Tak mě předhoní, tyhle ty modrý. Takže když jsem úplně na kraji obrazovky vlevo, tak je to na prd. Protože vystřelejí díky tomu hned. Zabiju tady naváděčkama. No, ale už by mohl chcípnout, ne? No, zelený jsem si vzal a nedoplnilo mi to nic. Teď jsem na to koukal. Mám jich pořád 13. Takže pořád nevím, na co jsou zelený. Nic nedal za to, že to bude... Že to nebude rychlost. Nebo bude rychlost. Ale asi taky nebude, au. Tak, mám jich 7 a teď je tady boss. No, ještě ani ne, ani to ne. Mám jich 0, tak teďka tady bude boss. Ježišmarja! To přiletěl novej. Nebo to byl ten samej? Já už myslel, že umírá. A je, bombičkář. Jo, tak oni ještě neumírají na jednu ránu. Oni neumírají vůbec, aha. Mhm. Tak to je úplně nejlepší. A jestli bude dělat jenom tohle, tak tomu schvaluju. Ne, nebude dělat. Bude dělat různé věci. Až mě sejme úplně. Mhm. A nevím, kolik měl životnosti. Tak tuhle tu hru si vůbec nepamatuju, že bych ji hrál teda. A první level bych dál, ale co tady s tím level, já nevím. A hlavně celý ten druhý level je úplně stejný. Furt to samý dokola. Vlastně dvě věci. Furt zezadu vylítávají letadla, anebo jsou tam velký letadla. Takže nevím teda, jak tady s tím pokročím. Vemu si teda... Je v tom vůbec rozdíl? Já furt mám pocit, že je v tom rozdíl rychlostní, protože většinou v těch hrách je. Že první je taková to letadlo, takový ten průměr. A to poslední, nebo to zelený většinou je hrozně pomalý, ale má účinný střely. Ale tady ta rychlost vypadá furt podobně, no. Tak já nevím. A nebo jestli se opravdu má využívat to držení, že to střílí možná rychlejší, ale to když mačkám rychle, tak to vypadá, že je to na stejno. Zvýší střely, ale rozprašovač mi nedá nic. To je blbý. Tyhle ty asi minu. Ulítli mi. No, jsem u bose, takže tady to jde rychle. Au. To tady nakrmím. Nakrmeno, konec. Sice jsem si nechal ubrat půlku, určitě mi ani nedoplnějí.
Nevěřím jim, že by to byla tak hodná hra. Oni mi doplnili. Sakra. No a tady si můžu koupit buď životnost, nebo rakety. Svemu ty rakety, že bych to mohl zkusit ještě na toho bose nějak vyházet, kdybych si to vyšetřil, ale... Že bych jako tady ty velký letadla zkusil vykuchat ručně. Uhnu jedný střele, který stejně neuhnu, ale pak to nabořím ještě do těch nepřátel přímo. No, teď začnou lítat ty tlustěši. Musím využiju tu automatiku tentokrát, i když jsem říkal, že to nebudu dělat. Au. Jsem moc rychlej. Já tady kličkovat mezi těma projektilama nepřátelskýma. Jde to sem. Už mám větší střely. Dejte další letadla pořádný, tak. Mrtvý, další, ještě chci. Au. No, do toho se ale motal normální. Tak, tady další, to už je snad poslední. Nebo ještě jedno vyletí ze zdola, jak jsem říkal, že minule padalo a pak se zase objevilo. Ne. Teďka tady nakrmím navádičky. Jak to, že nejsou naváděcí? Kam to lítá? Není to naváděcí prostě. Ještě o ty bombičky to klidně chcípne. A po mně. A už to hořelo. Tak oni ty rakety moje nejsou naváděcí na bose. A ještě když ta raketa letí skrz tu bombičku, tak vybouchne a... Bombička žije dál. A raketa už ne. Ale takhle by to možná šlo. No, to jsem na to zvědavý teda, protože... Aspoň je ukázaný, jak hezky hoří, že už je poškozený. Já nevím, co si mám vzít. Já jsem mu vemu teda... Tam teď někde nějak jako napsáno, proč si brát něco jiného, nebo jenom jestli je to kvůli tý grafice. Tímhle to můžu nakrmit zezadu, tímhle to můžu nakrmit zepředu. A nebo kdybych si tady nevzal nic a šetřil to na příště a tam si hodil nějaký ten štít. Koupil v tom druhém levelu a to je blbost, to musí jít úplně v klidu. Dělat takhle normálně. No, už je to fail, respektive já jsem jej naboural. Znova. Tady to vůbec nectí zákony letadlovek. Jsem blízko, oni klidně střílej, lítaj zezadu. Takže nevím, kdo tohle to schválil. Takže bude krmení. Nakrmeno. 18 000 mám bodů, teda peněz. To mi chybí 2000 na ten štít nějaký. No. Tak jediné, co si můžu koupit, jsou rakety a tím jsem ještě tady životnost. Koupil jsem si ji? Ne, nemám prachy. A to je všechno. No, tady ten strašný level. Kdyby lítali všichni vzepředu, tak je to úplně v pohodě. Se bál, že mě to trefilo. Vypadalo jako, že jsem bouknul já. Co to? No tak...
Ještě tak rychle střílej. Tady na to bych potřeboval menší rychlost, abych se tomuhle mohl hezky vyhýbat. Teď to jsem. To jsem sežral, nevím co, k čemu, na co, proč. Takže je mi i jedno, jakou to má barvu. Stejně nevím na co. Kromě těch modrých. To dělá větší střely, to už víme. Zelený nevím. Možná mi to může dodávat životnost ještě. V téhle rychlosti, no, ty akorát seberu nějakou smrt. Tak pojď další. Ještě někdo? No, co to zase bylo? Tak byl to novej, anebo to byl ten samej, co se zmátořil? Se nemůže zmátořit, když už jednou bouchá. To byl prostě novej ze spoda. No, tady začíná zase tohleto. No, vidím tady rakety k ničemu. Na klepu, co to jde, jenže on teďka začne střílet rakety. Co bych se schoval někam? Říkám, ne, už bylo skoro po něm. Kam se tady mám schovat, když ty bombičky nejdou se střelit? On je teďka dole. Ty bombičky stejně hází na mě asi. Nevím, já vůbec nevím, jako co tady dělat. Jakým způsobem na ně jít. Dobře, takže od teďka se budu připojovat. Jestli to vůbec jde. Já musím na to prostřední letadlo. Krmiče. Počkej, kdybych tam nechal demo, tak by mi to třeba ukázalo, co ty power-upy znamenají. Zase tank zezadu. Jasně, zastaví mi nad hlavou a zastřelí mě. A lítají úplně až ke kraji, takže já, i když jsem úplně na kraji, tak musím uhnout někam úplně jinam. No, teďka si myslím, že to nepřežiju. No, to ne, to je peklo. Já jsem říkal, že se vlastně budu připojovat. Takže ho nakrmím. Jako bych to udělal normálně. Tak, teďka ten druhý strašný level. Schválně, já ho zkusím udělat bez těch speciálek, což je asi blbost. Ale zase je to na druhou stranu přehlednější potom. Jedna kulka na celém obrazu a já ji seberu. No, tak tohle už ukazuje naprostý amatérismus teda. Můj samozřejmě. Jasně. A teď to ani nezaslouží, aby mě to mělo bavit. A zase taková pěkná hra. Co když tebe tady nechám a nebudu se vůbec starat? Ježiš, tak tam přiletíte všichni. Ale zase odletíte, ne? Protože tady nemůžete být do nekonečna. Tak si hezky odleťte. Já to odmítám. Odmítám hrát vaši hru. Tam nahodím nějaký kredity. Oni taky odmítaj, no. To nikoho nezajímá, prostě tam chvíli jsou, splnějí svoji povinnost a odletějí pryč. Že já ještě žiju, to jim je jedno. Bude poslední.
Tak teďka bombičky. No. Já se to zkusím, pokusím tady pochopit, jo. Teď bude házet rakety. Nebo nebude, bude čekat, až ho poškodím, ne. Bude házet rakety. Jak to, že jsem tady v bezpečí? Jsem tady v bezpečí. V tom případě já tady počkám, až odletíš, protože ty tady nebudeš pořád. Ajajaj. To je nesmysl, on je tady nechá žít. Jo. To bolelo. Kdybych měl nějakou speciálku tu z prvního levelu, třeba ten kruh. No, takže teďka mě dodělá. A tady je to plus minus trošku bezpečný, takže já bych mohl třeba takhle tady střílet, pak se schovat. Akorát nevím proč bych to dělal. Takže mi to k ničemu nebude. Tady nastřílím. Protože hází už tak málo bombiček. Se hází jenom, když já něco dělám, ne? Vlastně nějak na mě asi. Ale po něm. Ani nebouch. Takže ono by stačilo být úplně vepředu. Počkat, až přestane házet tolik těch bomb, pak se tam vrátit a takhle normálně ho zabít. Já si koupím tohleto, pak si koupím tohleto, ale to si nekoupím, takže nic. Tak co to máme? Plamen nějaký. Jo, stromy se tady dej kácet. A nemusel bych teda úplně lítat za ním, a pak nic nevidím. Čekaj, jak vypadá ten strom, který jsem pokácal? Normálně. Prostě jeden z těch stromů se dá sejmout a jiný ne. To je nějaký, asi něco nesmrtelného. No, takže čím dál tím větší střely, ale úplně tak jako miniaturně. No tohle už je lepší, no, ale furt je to hrozně hubený. Tohle prostě nejde zabít. Jenom, jenom na vyhejbání tady asi. A mezi tím, co nic nejde sestřelit, tak dole jezdí tank a já se od něj mám nechat zabíjet. Už je tady boss. Hezky. Vystřelím pár speciálek taky, aby si užili. Ale ani to není potřeba, abych řekl. Ale tak, když už je mám, tak ty tady použiju. No. Akorát pak přesto nic neuvidím. Pěkný. Aha, já se zabiju tady vozem, no. Tak to už pěkný není. A když to nedokážu, nestínu zabít, tak co? Tak nic. Tady schovám. Dozadu střílet nemůžu. Ježišmarja, ono se to otočilo. A teď já to jdu ještě dodělat. A to jsem nečekal. Yeah. Tohle byl symbol ale z nějakého 1943, nebo co tam byl takovýhle bonus. Takováhle vlajka. Tohle jak je dobrý, že mi střílejí dozad. A teď už se to může otočit, no. O to bojo. Jsem tam to jedno dělo nechal, nebo nenechal. $50,000 mám, takže já si tady můžu vybrat nějaký bomby. Já si vyberu ty lehčí a pak si vyberu tady za 25 ještě tady nějakou nesmrtelnost a uvidíme. Jo, nějakou nesmrtelnost údajnou.
Řekl bych, že vydrží pár zásahů a pak zhebne. Když Maria, nějaký ufon, kosmonauta jsem sebral. Ty speciální bomby, které prostě jsou bomby normální. V ostatních hrách je to, ale žlutej power. To normální házecí bomba, tady jich mám 60. To tady naházím na vrtuly a bude klid. Tohle už začíná být trošku chaos. Pěkně mi to střel do hlavy, to zase jo. Ale tohle nemá přece žádný design. Jsou prostě naházený všichni nepřátelé na zemi. A grafiku to má pěknou teda. A tady ty bossové taky nejsou úplně blbí. Takový megapass. Aha, ty střílny mám ničit. Ahu. Tady zbombím. No, já to můžu střílet. I když nemám ty bomby, což je teda logický, protože kdybych je náhodou vystřílel, tak už bych nemohl nic dělat potom. Kdyby to nešlo. Tak já musím čekat, až oni vylezou, jo, vždycky. Jo. Takže tady budu čekat, až to vyleze, tady v té úrovni, tak to takhle budu trefovat. To už vypadá jednoduše. Pěkný boss. Pojízdná základna v poušti. Mise 5. No a tady máme zase ty samé věci, co jsem měl v prvním. Budu šetřit peníze. Jo, to je pěkný. Ty skály, který můžu kácet dokonce. Jedou sice nějak moc rychle, že úplně tady ztrácím oči z toho. Zkusil jsem si hodit speciálku. No, hlavně, že tady nelítají ty modrý zezadu. No. Jsem naboural do skály. Jak to, že on se lítá skrz ty skály a nic mu to vůbec nevadí. A mě to zabíjí. Zase nespravedlnost. Aplikovaný jenom na mě, ty obtížnosti, ale nepřátelé si tam můžou klidně pohodě lítat. Červený mi dají nějaký bonus. Modrej, ten chci. No. Tak na konci hry budu mít konečně pořádný střely, jaký bych chtěl už od začátku. Au. Au. Au, au, au. Všechno tady bolí. No. Jen co jsem začal používat speciálku, tak jsem umřel. A máme tu bose. Vrtulník s dvěma vrtulema. Ten aspoň vypadá, že je hodnej. Jenom tady střílí tady kuličky a jinak aspoň jde všechno sestřelit. No. Tohle bych bral jako druhýho bose. Ještě bych ho mohl takhle nakrmit. Že do dalšího levelu nepotřebuji šetřit a je to. No. Jednoduchý boss. Ten by měl být druhý. Mise 6.
No takže zase tady máme bomby, mohl bych si koupit ty velký, ale pak bych si nekoupil tu obranu. Já vím, koupím si velký bomby aspoň. Ještě budu šetřit. Ale no, to už známe, velký bomby, no, vypadá to úplně stejně jako ty malý bomby. Asi jsou účinnější, anebo jich mám víc. Co tohle? Tohle tady mám v oběd. Třeba takhle. Co to tady je za šutr? Mě tady zabíjej zdi. A ten šutr tam předtím byl? Nebo se tam objevil nějak? Od té doby jsem ho tady neviděl. Takže tady to... Nějaký poklop. Teď zase šutr se tam objevil. Já jsem ho sestřelil a on tam spadnul určitě od zhora. Tady se to zasypalo. Co s tím teď? A? To jde zničit. Jo, když mě to tady zabijí, když se dotknu země, jo. Jste normální? Co to je za chaos? Chaos v uzavřený místnosti. No konečně boss. Hele, to už známe. Ten nějaký druhý exemplář tohoto typu. Tady trošku pobombím, abys neřekl. Tak. Jak to, že žijou? Jak jsem měl za to, že to chcíplo, tak. Teď tady trochu polechtám. No na mě hází bombu a hodí to na toho bose místo toho. Teď udělal kamikadze. Když si stoupnu sem a takhle tě nakrmím, tak ty otočíš dělo, no to není dobrý. Ne po něm. No tohle byla ale recyklace tamtoho bose, jo. Takže byl pěkný, ale už tam jednou byl. Si mysleli, že když ho rozdělej na půl a udělají mu dvoje pásy, že to nepoznám. Mise 7. Pořádný naváděčky. A za 45 000 pořádnou nesmrtelnost. A ty navádičky asi můžu používat normálně tady všude, protože u toho bose to zase nebude fungovat, jo. Mě hodil na hlavu bombu. Já je vůbec nevidím, ty, co jsou tam dole, jak tam jezdí za tím bordelem. No, teď to ještě rozjede. Co se tu děje? Divný letadlo, tady to malý. No, použijeme navádičky. Trošku to tady pokropím. Budu šetřit. Takže tohle je podobná mise, jako byla předtím, akorát, že tady mají ty velký letadla jinou grafiku. Jau, tak to bylo pěkný. Ale ne, já jsem chtěl tyhle zbraně. Já to tušil, že tam bude střílet, ale... No, teď jsem si to nevzal, že ne? To není dobrý. Sakra, není tady nějak hodně. Co to je? Asi maximální power jsem si vzal. Nějakou úplně novou ikonku. To jsem doteď neviděl. Nesype to nějak moc, tenhle. Tak a teď bude nejspíš boss. Půjdu horem. Říkali, že to je bombardér. Co mu to tam jde na pomoc? Au.
Nevím, co to je. Nejdřív vyházím speciálky, ale už hoří. A jsem nemusel zabít ani ty zbytky. To, tenhle boss taky nebyl extra nějak složitý. Aspoň se mi nezdálo. Mise 8. Bitevní loď. 42 si koupíme menší nesmrtelnost. Když už nevědějí, jak to udělat těžší, tak to udělají rychlejší. Co to je tady s tím? Jak tam šplouchají ty bomby do té vody? Ponorka? To ještě není boss. Já to moc dobře vím. Počkej, já můžu naklepat tady zepředu. Oni mě taky. No a teď jsem kvůli tomu, že jsem se musel vyhýbat blbým střelám, neviděl, jak ta ponorka vybouchla. Ochuzený o takový hezký efekt. Jedno letadlo, jedna střela a přímo do mě. Je to očišu, to na mě nemůže trefit. Druhý mě trefit sice taky nemůže, ale byla to náhoda. Tak tím jsem se nehnul nahoru dolů. Všechno tady kosím. Teď už jsem se hnul. Teď už tady zbývá jenom to tělo lodě, jo. No tady už nic není, nepotřebuji couvat. Dopředu. 62 bomb. Se dělo. Čekajte, já to tady trošku takhle nahážu. Nevím, jestli bych to tady měl vůbec bombardovat, anebo dělat furt tu moji taktiku. Hele, zase ten znak. Z toho 1943, nebo dva dokonce možná i. Mě teď nemůžu přes tu zeď na ně. Tady z bomby, ale zase nový efekt. Nový power up. Ta animace, jak otáčí ty děla, to je taky pěkný. A já se potřebuji otočit. Tak. Když jsem těsně nad tím dělem, tak je to vlastně bezpečnější, protože on střílí jenom jedním směrem. Potopeno. Mise 9. Tady je něco novýho. Střílí to po daný čas pořád. Tak to neznám, to si vemu a zvýším si tady ještě životnost, jestli na to mám. Asi ne. A nevadí, takže vystřelím speciálku. Aha. Nechte mě. Dobrý. Ale boss z prvního. Já nemám krmiče teďka. Musím zabít normálně takhle ručně. No, a ty tady budou všichni bossové určitě. No pojďte, co byl další boss, to bylo letadlo. Si myslím, že už mám největší střely, protože už se to nějak nezvětšuje. Sakra, zeď zase. Je těžko poznat, co je zeď a co není, nebo co je zraňující zeď. On tady usmažil. Zničená plošina, to byl kousek toho bose.
bombičky, ty byly taky z bossa, to je prostě level poskládaný z částí všech bossů asi. No, teď jsem sežral tady tu bombu, teď to sežralo mě. No a já už ho nestihnu dobít. Ty roboti, jeřáby. Mám dřív koukat a uhejbat a ještě ono to odjede, ani to nečeká, aby mě to zabilo. Chos. A další. Další bosisko. Já víš, nemůžu, aha. A tohle by bylo zajímavý, ale proč je to tak splašený všechno šíleně? Že si to člověk ani nemůže užít. Vy tady jenom střílel těmhle laserama a raketama, když už. Tady to bylo ještě fajn, ale když tady do toho motá milion věcí dalších, tak to se mu prostě nedá sledovat. Nemám kam uhnout nic. No, co to je? To bylo celý, jo. Tohle nebyl dobrý boss. Celkově. To byl vlastně celý boss, ten level asi. Mise 10. Poslední bitva. Plameny, ty jsou celkem na prd. Jsou mu malý plameny, pak jsou mu životnost a pak už si nevemu nic. Ježišmarja, mě to otočilo hned. Ježiš. Tyhle ty kulatý děla nemám rád, ty, co tady byly teďka na posledy. Bombičky. Nejde zabít, tady bude něco k zabití, jo. Vypadá to dělisticky. Můžu použít speciálky, trochu to tam proplamenit. A zase mě to zabíjí, že do toho zajedu. Teď já nemůžu dolů, že jo, asi. Nebo můžu, se můžu, no, ale ještě níž už nemůžu. Prostě do poloviny toho můžu chodit, do poloviny ne. Otočte mě, teď jsem bezbranej. Jsem bezbranej. Protože mě neotočej. Au. Dobrý. Hurá. Nejde zabít. Dělá to zvuky, ale nebliká to. Bouklo to. No, tamhle je zase maximální power up zřejmě, ale nevím čeho, takže to ani nechci. Trošku to proplamením. Ještě mám 100 plamenů. Tohle šumí, takže to můžu zničit. Pěkný. No, tady zase se budu zabíjet, že jo, když půjdu úplně nahoru, takže tam nesmím. Tady musím něco zabít teda. Tohle nešumí. Tohle nejde zničit. Co po mně chtějí? Bouchá to. Ale že bych to poškozoval. Nebo nakonec, jo? Vždycky zheblo. Proplameníme. Aha. Oni si měli zničit ještě tyhle ty boční. Teď to šumí, že mám ničit ten prostředek. Tak teď to dává smysl. A předtím to nešumělo. Co je zase tohle? A to, že mě to teď nezabilo, když jsem prošel zdí, to nevím.
tohle už vypadá jako na hlavního. Na hlavní závěrečný. Závěrečný bosí oko. Pošleme tam samý plameny, ono to ani není vidět, že je házím, ale je to slyšet. A tady jsem v bezpečí, tady mi to nic ne... No, teď už mi to začne dělat. Au. Dokud se to nehejbalo, tak to bylo dobrý, jak jsem byl úplně v krásným bezpečí. Ale jinak tady zase jsem v nějaký šestině v obrazu, kde se dá pohybovat. Zajímavý boss, to teda jo. Tady budeme dlouho, jde to urychlit. Nejde. Musíme vyčkat. Já mám králíka na letadle, nakreslený. Projekt 4 byl zničen a mír byl přinesen zpátky. S králíkem letím. Jo. A s čím letěj ty ostatní? Tamhle ten zničím. Tam ten s nějakým jednorožcem. Titulky. No, tak na první pohled, když jsem tu hru uviděl poprvé, tak to má krásnou grafiku. A trošku mi to připomínalo tím stylem Silkworm. To je ta hra, jak se tam může lítat nebo hrát za vrtulník anebo za jeepa. No ale tím to asi tak skončilo. Mám k dispozici power-upy. Doteď nevím, co znamenají ty ostatní dvě barvy, protože jsou tam modrý, to jsou zbraně. Jenže mám stejně furt malý zbraně, malý střely. Když si to vemu, jak se to zvětší o pixel a potom zvětší a když jsem na konci hry, tak ono se to furt jako zvětšuje. Tak na konci hry mám teda velký střely, ale stejně tím nic netrefím pomalu. Potom je tam žlutý power up, nevím co dělá. A ještě tam byl červený, myslím, občas, ale jenom málo kdy. Tam taky nevím. Takže tohle netuším. Je sice hezký, že si můžu dokupovat nějaký další zbraně, když jsem mezi levlama, který házím druhým tlačítkem a jsou omezený. Ale to mi nepřijde nějak jako extra dobrý. Až na ten první level třeba, kde díky tomu ustřílím toho prvního bose, tak to je jako fajn. Ale ty ostatní navíc, kdyby toho aspoň nebylo neomezeně. Se podepíšu. A zase, kdyby toho bylo neomezeně, tak zase to pořád spamuju dokola, no. Prostě to by tam ani nemuselo být. Nebo tam jsou, že si můžu koupit bomby, který ta raketka nebo to letadlo prostě takhle hází dolů. A je 1000 her, kde tohle to má to letadlo jako základní zbraň a tady si to musím dokupovat a ještě to mám omezený. A ještě to není nějak extra účinný, kdyby to aspoň k něčemu pořádně bylo. Takže to nakupování nic moc. No a to nejhorší na tom všem je ta hratelnost, která tady je prostě podle mě nulová. Protože ty nepřátelé, to je... Já nevím, proč si na tom někdo nedá záležet nějak víc, protože oni udělají krásnou hru. Perfektní grafika. Jak toho prostředí, tak těch všech vehiklů tam. Jediný ty postavy jsou teda divný, no ale to už je jedno, na ty nekoukám, že jo? A perfektní bosse udělají, nadizajnovaný a ten obrovský základny pohybující se a ten poslední boss, do kterého musím ještě vletět, rozstřílim ho na kousky a pak vevnitř ho rozmlátím. Tak to je prostě všechno super. A pak to jenom rychle nějak splácají dohromady a hotovo. Ale proč, proboha, to mohla být tak super hra? Ty nepřátelé tam lítají strašně rychle střílejí, že člověk nemůže pořádně zareagovat. Ještě k tomu ten druhý level a dost často další levely. Celý druhý level je vlastně postavený na tom, že zezadu vylítají nepřátelé. A to je to nejhorší, co se může ve střílečce stát. A tady je na tom postavený celý level.
vystřelej, ještě když mě přeletějí, tak po mně rychle vystřelej. Takže když jsem úplně u kraje obrazu, tak oni samozřejmě, jak se objeví, tak jsou hned skoro přede mnou, tak hned vystřelej a hned mě zabijou. Takže vlastně půl obrazu už je místo, kde já nesmím být. Takže musím být vepředu. A nějak tam s tím šaškovat. Do toho mám ještě ty hubený střely, takže špatně trefuju všechny. No hrozný. Hrozná škoda teda. Všichni tam lítají strašně rychle. A potom, když už jsem v nějaký vyšší misi, tak aby to bylo ještě těžší, tak jich tam dají víc a ještě všichni lítají ještě rychleji, že už se to vůbec nedá. A když je tam rovnou nějaký boss, tak do toho ještě hodějí další miliardu dalších nepřátel, který ještě rychle střílejí a ještě rychle lítají, a aby se to nedalo vůbec. Nijak. Takže tohle je hrozná škoda, že to takhle odflákli tu hratelnost. No. Protože jinak to vypadá parádně. Nevím. Škoda. Hrozná škoda. A na rok 89 dokonce. To je úplně zázrak. Taková pěkná grafika. A takže můžu ničit ty stromy. A zase, jo, oni udělají stromy nebo nějakou grafiku tam dál. Potom byly nějaký trubky a podobné věci. Oni to dají do popředí, jasně. Občas se to tak dělá. Ale tady jich je strašně moc. A potom ty tanky všechny jezdí zatím a nejsou vlastně vidět pořádně. A nejenom, že nejsou vidět ty tanky, ale hlavně ty jejich střely. Takže pak zase půl obrazu dolů nemůžu vůbec, protože tam může za každým stromem vykouknout střela, která předtím nebyla vidět. No, takže stačilo by to trošku promakat. Jako chápu, když vidím ten rok výroby teďka, 89, tak to je úplně někde na začátku, kdy začínaly tyhle ty pěkný a dobrý střílečky letadlový. Ale to by přece, že to musel někdo hrát. Nebo jestli si, taky je možný, že si říkali, uděláme hru, bude to takováhle letadlovka, jaký jsou podobný. A kdo se chce dostat dál, ten si prostě musí přihodit peníze a napojit se. A počítaj prostě s tím, že ten člověk si to nemůže pořádně užít bez toho, aby tam naházel ty prachy a pořád se připojoval. To je taky možný. No. To by to jediný pro mě vysvětlovalo tohleto. Že s tím byli jako, že s tím to dělali. Aby to prostě nešlo. Takže když já se tady divím, že to nejde, tak vlastně oni to věděli. No. A dělali to úmyslně tak. No ale je to škoda, no. Proto budu dávat hodnocení horší průměr. No. Protože škoda. Takový pěkný design těch bossů. To by šlo tak krásně udělat hratelný. Má pěkná grafika. No. To je tam vlítnout takhle úplně šíleně rychle. A ještě navíc takový maličkosti, jako že tyhle ty letadla. Když já jsem úplně na kraji obrazu, a oni teďka přiletějí. Letějí na mě, nestřílejí, jsou hodní. Letějí na mě. Ale oni letějí buď až úplně na konec obrazu, takže já musím zase odtamtud do prostředka někam. Tam se otočejí, letějí mi ze zad. Takže o to je to horší. Já musím zase počkat, až mě předletějí. Nemůžu zůstat tam na kraji obrazu, protože tam jim do mě nabourali. A až mě předletějí, tak je můžu teprve zastřelit. Stačilo by, aby oni nelítali úplně až na kraj toho obrazu. Aby když já jsem na kraji obrazu, tak mi zastavili před očima, otočili se a letěli pryč. Abych já nemusel tam dělat tady tu operaci dopředu, dozadu, za ně a všechno. Taková maličkost a bylo by to mnohem hratelnější. Takže škoda, no. No to teda vypínám. A vylosuju hru na příště. Až si to tady někde najdu. Takhle, tohle to tady zapnu. Tady si to překnu na hrací automaty, jmenuje se to UN Squadron. Na to, že ten název mi něco říká, vím, že to něco je, tak ta hra mi vůbec, jako kdybych ji nikdy nehrál. A teda nechápu, jak jsem nahrál 80 tisíc. Protože mi to přijde úplně šílený. I když ten druhý boss, ten byl taky divný, že jo? Já jsem byl tam vepředu, čekal jsem, že u automatovek většinou, když člověk někde dlouho čeká, třeba i u bose, a pomalu ho zabijí, když je náhodou nějak hodnej, že mě to hned nespraží. A nebo je tam někde místo, kde on na mě nemůže. Tak prostě toho bose odprásknou a pošlou mě dál. I tak. Abych tam prostě nezdržoval u toho automatu. Ale tady jsem mohl být furt. On teda ten boss potom tam nějak ke mně dolít a už mě zabíjel. No ale stejně. Asi to vypadalo tak, že jsem tam měl nějak chvíli počkat. A on potom střílel ty bombičky míň a už to šlo normálně ustřílet. Ale když jsem se o to pokoušel ze začátku hned, jak on tam se objevil, tak to se nedalo. A pak tam byly samozřejmě další bosové, asi ten čtvrtý, že jo, ten byl úplně jednoduchý, na rozdíl od toho druhého.
No, stačilo to prostě trošku vymakat, trošku toho otestovat líp a bylo by. Byla by z toho super hra. To máme UN Squadron. Odstranit. Tak, teďka tady odečteme posílení platform. A vylosuju platformu, ze který budu něco hrát. A teďka věštím už dopředu, že vím, co to bude za platformu. Bude to Lynx. Jsem to vyvěštil. Tak. Masakra. Tak to si výherní losy kupovat nepůjdu. Bude to Mega Drive. To máme tady. A z Mega Driveu to bude. Co pak to bude? Zool, tak na to jsem zvědavý, protože to jsem hrál nedávno na Amize. A tam jsem hrál, myslím, dvojku. Jak to bude rozdílný na tom Mega Driveu? Jestli to bude lepší nebo horší? Abych skoro možná řekl, že to by to mohlo být lepší. Protože na tom Mega Driveu si na tom mohli dát potom záležet, když to na to předělávají. Takže uvidíme, no. Ploštinovka s takovým ninjou, on je to prej ninja, ale já jsem teda, nevím, no. Kdyby mi to neřekli, tak to asi nevím, i když ono je to tam možná i někde napsaný, že je to ninja, no. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat ikonku pod video s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo si vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát na Mega Driveu Zoola. Myslím si, že minule jsem hrál, nebo minule předtím, no někdy, jsem hrál toho Zoola 2 na Amize, protože tam jsem si mohl vybrat mezi chlapem a ženskou. A v jedničce to myslím nejde, tam je jenom chlap. Tak uvidíme, jestli je to ono. A doufám, že se mi to nesekne, protože na Amize jsem se konečně dostal někam dál. A pak se mi to seklo. Tak tady doufám, že se to nestane. I když myslím, že se mi na Mega Driveu taky někdy něco seklo. Ale už nevím teda. To se dozvíme.